Pokud točíte videa a lidé vám je komentují, jistě se vám už stalo, že jste narazili na takzvaný spam, kde se vůbec lidé nevyjádří k vašemu videu, ale jen upozorňují na svůj kanál a svá videa. Popřípadně nějakým jiným způsobem poutají na určitou věc. Naštěstí většina lidí na ně reaguje negativně a spíše jim to uškodí, než aby díky tomu získali nějakého nového diváka. Na člověka, který spamuje, bych se nikdy nedíval. Spamují jenom zoufalci. Co by to bylo za YouTube, kdyby vám lidé nenadávali? Dnešním trendem je nadávat na všechno, na každou maličkost a sebemenší chybu autora. Některé typy urážek mají za cíl vyvolat hádku. V tom se někteří komentátoři přímo vyžívají. Moje zaručená obrana je na ně reagovat. Vysvětlit jim pomocí argumentů, že nemají pravdu. A i když svoji chybu nepřiznají, alespoň díky nim získáte několik kliků na video navíc. Další nehezký způsob tvorby je krást cizí videa. Tito lidé si myslí, že když ukradnou video, tak tím získají nějaké diváky a zvýší se jim sledovanost. Ovšem diváky to spíše naštve a i kdyby to bylo nejlepší video všech dob, stejně zloděj dostane plno palců směrem dolů. Páč když ukradne něčím video, tak skutečnému autorovi nepomáhá, spíše ho poškozuje. I mě lidé kradou videa. Ale já to neřeším, alespoň vím, kdo nic neumí a tak musí krást. Slovem nekopírovat mám na mysli, že neopakujete slova jiných, že neděláte stejné pohyby a nepoužíváte stejnou hudbu či jiné znaky originálu. Pokud se někým inspirujete, není na tom nic špatného. I já se často od někoho inspiruji, ale i přesto pak do výsledného videa dám plno svých věcí. Takže nekraďte jiným nápady, snažte se vymyslet něco svého. Mnoho lidí se domnívá, že přidáním prvku bulváru, tedy šokováním diváka či znechucení, jim za každou cenu přinese úspěch. I já jsem se několikrát přesvědčil o tom, že sebelepší senzace nemusí být pro lidi přijatelná. Je tedy třeba se držet nějakých morálních zásad a nejít za každou cenu přes mrtvoli. Přeci jen důstojnost máme jen jednu, takže se o ní starejme.